Výborně. Ty bitva letáno, pojď. Ne, ty vole, zápas se to dostane úplně. Ani další zápas tam nezdává. Dobře, Martine, hezký, hezký, pojď, tahej, tahej, na tipu. Nevadí, pojď. Dobře, Martě. Hezky, Martine, chytrý, chytrý, chytrý. Výborně. Dobře, Jirka. Hezký, Martine. Miloši, už je to dám. Tak jsme zachránili. Kousek, dobrý, dobrý. Ty vole, to je smůla. Nevadí, Marťo, ale dobrý, dobrý, perfektní. Ne, to sadlo na ten hadr. Má to občin. Víš, že dostal. Dobře, Martina. Hezkýrka. Hezkýrka. Pojď. Pojď, Martina. Ty vole, to jsem tak prvný. No, nevadí, nevadí, pojď. Vymlouvám se. Thank you.